Zdravíčko. Začal jsem trochu rozšiřovat svůj přívitek. Chtěl jsem, aby když návštěvník přijde, aby proti němu vlastně byla nějaká ta hlavní budova, nějaká větší. Takže jsem vymyslel, že tu budovu, kterou už mám, odzrcadlím zrcadlově v určité cestě na druhé straně stejně a spojím střechy do takového vlastně průchodu. Potom možná něco pak výš zase ještě budu budovat směrem do druhého patra. No a jak jsem začal stavět, tak jsem narazil na políčko cukrové třtiny, které jsem musel zrušit částečně, no ale hlavně tady mi stojí v cestě ten skleněný monument, který stejně byl v plánu zrušit. Protože jsem zjistil, že to nepůjde tak, jak si myslím, totiž, že by šlo vlastně nechat automaticky ty zombíky zabíjet a že by z nich padaly nějaké užitečné věci. Ono z nich totiž, pokud je nezabiju já osobně, tak z nich padá akorát to zkažené maso. Ty užitečné věci, jako je železo, brambory, brnění, občas nějaká zbraň. Tady je vlastně ukázka, tady jsem dával do bedny věci, co se mi nastřádali. Jo, je tu brnění a železo a brambory, taky z nich padají, ale jenom když je zabijím já. Jinak jenom maso. A celá ta vlastně věc s tím vyvážením nahoru a padáním dolů byla k tomu, že se dá snadno tabulky. Že vlastně se dá pak jednoduše jenom prohloubit do hloubky dále ten pád a bude to zabíjet a sbírat. Tady jsem měl připravenou bednu a hopr, do kterého oni se měli sbírat, který měl sbírat to, co z nich bude padat. No ale tohle nedává moc smysl, protože to zkažené maso moc jako užitečné zatím není. V 1.8. se dá aspoň obchodovat s vesničany s ním a tady v 1.7. maximálně tak v 1.7. maximálně se s tím dají krmit psy. Takže to předělám na klasické prostě klasické písty, které budou dusit, aby zbylo pokud možno půl srdíčka a pak je dobíjet už rukou standardně, jak s těma pavoukama například. Já myslím si taky, že pomocí pístu zvládnu přesněji načasovat, že se dají přesněji že se dají přesněji poškodit, aby zbylo opravdu jenom na tu jednu ránu rukou. Takhle, jak mi padají, tak to je na 3 rány. A když to dám níž, tak už se zabíjejí, takže nic mezi. Takže doufám, že... A taky bych si chtěl zkusit nový princip, který jsem objevil někde na YouTube, že budu detekovat, kolik jich tam je. A když jich bude konkrétní určitý počet, tak bych zkusil zastavit, rozsvítit tam v té místnosti a oni se přestanou vlastně tvořit. Takže si můžu zadat, kolik jich chci mít a ono to po dosažení té hodnoty zastaví další přísun. Je to i vlastně ochrana serveru, aby když tu stojím a zapomenu se, protože něco dělám v druhém okně a tady mám vlastně jenom puštěné to, aby se mi shromažďovali, tak když se zapomenu, tak se jich tam může narodit příliš mnoho a budou přetěžovat server, takže by šlo nastavit, dělat zařízení, které omezí, zastaví provoz po té, co to došáhne počet požadovaného množství. Takže začnu tím, že si zastavím přísun další. Tady si nachystám nějaké bloky, kterýma je tam zablokuju, ojojoj, nenastavím si bloky.
nějaká závada. Takže tady někde teče ta voda, já myslím, že tady bych to mohl, jo, ale já tam asi ani a jo, dosáhnu dostatečně, aby zastavil příliv, si myslím. Teďka, joj, da, kde jste, to bylo, aha, z toho severu, jak se to teď přerušilo, tak oni se asi dostali ven díky chybě. No, takže teď je vybiju prostě, čímž zase získám nějaké XPčka. A další už by tam přibývat neměli, aspoň ne tady, ale budou se hromadit tam. Vlastně nebudou, tam jich bude možná maximálně 6, protože oni jsou příliš blízko. Jo, tady, jak jsem to zahradil, tady někde, tu jsem dal zábranu, tak oni zůstanou všichni tady pravděpodobně, což znamená, že nebudou dostatečně daleko od toho spawneru a spawner přestane produkovat další. Takže tady se mi nahromadí, hádám, že 6 by měl být ten limit a to není taková hruza. Pak až to zase otevřu, tak budou pokračovat. No, takže tady si to vyčistím, dobrý. Hotovka. A tady je pádací, jde o to, ale se mi tu vylije voda, určitě to netrefím. A jo, tady je cedulka, to znamená, že tady je voda zatím, no a co? Co teď? Jo, už se vylila jedna. Budu to tam muset postupně všechnu tu vodu zapatlat a zrušit. A teď si pustím vodu ven. Aha, naštěstí teče dolů. Tak, jsem ji tam tehdy pracně dostával. Jo, a tady jsou, zatím jsou oni. Tak. Aha, cedulky nemůžu, takže si musím připravit systém. Vyskáču teď nahoru, všechnu tu vodu. Aha, pustilo mě to. No, nepustilo. Všechnu tu vodu musím zrušit, jestli se mi to povede. Pak se prokopat dolů. Jak tady. Nechci dolů, nechci spadnout. Tak. No. Takže jsem se zbavil vody, doufám. A teď si vezmu všechny ty cedulky a zase zpátky tu hlínu. Vysoko. Ještě furt. Tak. Komín je zrušen. Teď můžu zrušit celou tuhle věc. Si vezmu, ta je prázdná. Tak. A teď bude ještě další změna, totiž, že když oni tady jdou takhle rovně, už vlastně nepojedou nijak nahoru, nic se nebude zvedat. Tady někde, ta se zalila ta láva, jak tam vtekla ta voda. Jasně, no teď navíc využiju i ty baby zombies. Tak, no a voda je někam přivede. Ještě ten obsidian tu nenechám, vezmu si ho. Čím to zavřu. A teď si musím spočítat, kam vlastně je ta voda doveze. Tady končí voda a pak je to skopnuté dolů o jedno a ona by měla je dalších 7, pokud vím. 1, 2, 3, nebo 8. 4, 5, 6, 7, 8.
buď to skončí tady, nebo skončí tam. A vlastně, jestli to je takhle hluboké, tak já si můžu dovolit to otevřít, protože když jim tu dám překážku, oni nikam by neměli se dostat. Abych si ověřil, kam ta voda dosáhne. Když je teďka pustím, jo, tady bych jim ale neměl dělat schodek. Najím se a zkusím je pustit. To bude masakr. 3, 4, tam byly 5, 6. Jo, počítal jsem dobře, 6 jich bylo. Jo, jo. Takže tady bude ta. Tady končí ta voda. Jo. Takže tady si udělám značku. Tak. Dobře, takže to zase zavřu. Nezavřu. Ale no tak, běžte pryč. Baby. Uhni, chci tam dát kostku. Jážiš. Ne. To bude horší. Trošku si opotřebuju meč. Tak, dobrý. Zbytek dodělám, dovraždím. Jo, ještě tu je bejbas. Upnu tam. Pěkně. Tak. A tady to dojde. Takže tady bude díra, do které budou padat. Tady končí voda přesně. A hloubka 2, to by je mělo zranit. Akorát, že hloubka 2 je možná málo, protože oni tam, no oni tam sice budou, to je v pořádku. Ale jo, dám to na hloubku 2. Tady pak bude píst, tady bude zavírat nad nima přísun a ostatní zůstanou zde. OK. Takže toto je sběrná nádrž. U ní budu stát. Udělám ji ze skla, abych na ně viděl. Vzal jsem si sklo, nevzal jsem si sklo, aha, dobře, tak zatím ji neudělám ze skla. Ale udělám si tu, tady budu stát, sbírat XPčka a případně vypadlé věci. Takže všecko půjde teďka níž, tak tady, tady bude nová úroveň. Tak první fáze, takže mám nachystanou komoru. Tady budou padat, tady budou výška 2, takže nemůžou vylézt, už vyskočit ven. Tady se budou shromažďovat. Tohle to jsou dvě kostky, které je budou dusit. Tady jsou lepivé písty k ním připojené. A tady nahoře zase ty dvě skla a dva lepivé písty budou uzavírat nad nimi, aby ti další, co přicházejí, tam nemohli padat. Skleněné je to proto, že já nechci například tady, ty, jestli tu budou nějak poskakovat, tak já je nechci ublížit a sklo právě jakoby nedusí ty potvoráky, takže tady tím pouhým zavíráním bych neměl nikoho poškodit, kdo se tam náhodně vyskytne v dráze, ale tady ty dva už poškozovat budou. No a klasicky hopper, který je namířený do bedny, který bude sbírat to, co z nich případně vypadne. Akorát mi teď dochází, že vlastně tady to sklo nebude, protože já je budu chtít rukou potom dobíjet. Tady pak ještě budou skla, teď jsem si tu nechal otevřené, abych tu mohl ještě pracovat. Takže teď mám v podstatě mechanickou část a teď bude třeba zapojit ty redstony. Je to prázdné. Když tady něco vhodím, tohle se rozsvítí a vysune to píst. Když hodím něco tady, tak tohle se rozsvítí a vysune to píst. Což nic neznamená. Tohle je blokovaný, tak bude dostávat ty. No. Ty vole. Takže dva lepivé písty, tři lepivé písty, komparátor. Jsem
dělám blbě. Až to vyjde sem, tak tohle na chvilku zhasne a to se zasune. Tím pádem to zase začne. Takže to tak, tenhle na chvilku zhasne. A teď to jde tady z toho. No, až to se vyplní, tak tenhle na chvilku zhasne a ten se přesune. A když to tam zablokuju, tak tenhle nikdy nezhasne, takže to zůstane takhle. Odsaď to pojede sem. A tady se to zastaví. Mělo by. Proč ne? Jo, jasně. To je o směru. Poté, co bouchnul creeper tak a zničil mi půlku zařízení, tak jsem trošku musel znova, ale první část je hotová. V zásadě, když to zmáčknu, listy se vysunou na nějakou dobu. A zase se zasunou. Tady je strojovna za těmi písty, tam jsou písty, tady mají napájení. A tohle je klasický časovač se dvěma hopry, do kterého se dají předměty a ty určují, jak dlouho to bude ten impuls vyrábět. Tady je invertor na tlačítko, který drží ty hodiny zablokované a na stisk tlačítka se odblokují na ten jeden cyklus. Takže to by byla jedna část. A teď je třeba zapojit ještě tady ty písty, které mají zavírat ten horní přísun zombíků. Musel jsem tam dát dva na sebe, protože kdybych zasouval jenom jedním, tak oni vlastně vyskočí nahoru na tu jednu. A pak, když by se zasunul, tak by spadli z výšky tři, což nechci, to by si ublížili ti někteří a pak by neměli všichni stejně zdraví. Takže já předně postavím skleněnou stěnu ze dvou. Což znamená, že musím dostat napájení k tomu hornímu pístu. Takže teď to budu zase chvíli kopat a pak se ozvu. Takže další fáze je hotová. Zapojil jsem tady páku na vysouvání zavíracích skel. Tím pádem mám v zásadě hotovo. Musím zakrýt ten jejich příchod, pustit je, aby tam padali a správně nakalibrovat délku toho mačkání a mám funkční část, alespoň tedy hotovou. Tady zůstali nezavřeno. Takhle nějak. No, ale tady je teda jo. Tady dáme konec. Tady se budou hromadit. A teď je můžu pustit. Račte, pánové. Vyjde to, voda je tam naháže hezky. Měli ale zvuk, jako by si ubližovali. Hele. Je, já jsem nevyřešil miny. Aha, oni ne, oni se sice tam to bude chtít dát ještě half block. No, snad mi nezběhne dozad nějaký mini pidík. Jinak totiž, že jo, ti malí by proběhli. Nevím jak, tak takhle? Ne, to se mi bude dělat blbě. Takže spíše takhle. Tady je budu mlátit. Teď by malí neměli projít. Tím pádem ještě si to můžu i tady dole zavřít tak. Bedna se dá otevírat, protože je nad ní sklo, takže to ji neblokuje.
teď tady jsou, ale teď mi dochází, že nevím, jestli je to odvádí dostatečně daleko. Jestli vlastně to budu celé asi posouvat, jestli jsou moc blízko. No, asi jo. Aha. To není dost daleko, aby se ten spawner aktivoval. Oni jsou pro něj příliš blízko, tak on teďka nevyprodukuje další. Aha, nebo jo. Aha, jo, jdou další. Dobrý. Tak jo, tak to asi funguje. Dobrý, uf. Planý poplach. Tak. Už slyším i malého, takže uvidíme, jestli projde skrz. Snad ne. No a zkusím tu kalibraci. Zkusíme to. Zavřuje. V pohodě, nikdo nezařval, jak se zdá. Teď je zmáčkneme. Jo, jak jsou na tom. Ještě zdaleka. No, teď jeden. Nechám si to nahoře zavřené vlastně, aby mi tam nepadali teď ti příliš čerství. To je další věc, už když jsem měl tu past postavenou předtím, tak to z toho lítá na všechny strany, všechny ty masa a věci, takže ne všechny skončí v těch hoprech. Doufám, že nezjistím, že na ty malé nedosáhnu nějak přes ten half blok. Pojď malej, on se tam buguje do skla, jo, půjde taky. Dobrý, tady můžu nabrat XPčka. Tam asi nějaké ty naběhly. Takže zkusíme přidat do zásobníku. Není tu moc tma? Je tu moc tma. Další creeper by se tu nemusel zrodit, to už jsem vyzkoušel, že to není zrovna ono. Takže zkusíme tu jich 20, tak já tam dám 25, řekněme. 1, 2, 3, 4, 5, uvidíme. Tak. Odblokuju, pustím tam další várku. Budou stačit, to jedno. Pořád přežili. Jsou na dva, hádám. No, akorát ti malí trošku dělají problémy. Dva údery, to už je lepší než předtím. A teď zkusíme ještě teda opatrně přidávat. Teď už je to podle mě fakt o jednotka. Já zkusím 27, přidat jenom dvě kostky. Každá kostka je 0,4 sekundy, myslím. Takže pustím várku dalších. Neskákej. Dva jsou tady. Dva budou stačit. Aha, takže moc. Takže zkusím ještě jeden ubrat. A až tady odletělo maso. To znamená, jak to udělám, abych ubral, já vezmu půlku a dám tam zpátky na 26, nebo jeden mi musí zůstat prostě, tak. Vidíme. Nazdar, kolik vás to je, kde musím stát, doufám, že stačí stát tady, nebo někde, tady. Stačí zatím. A tipuju, že to bude zase moc. Že budu muset jít na těch 20 a budou na dva údery. Což je lepší než na 3. Jo, takže ano.
Je to moc. Takže jich tam musí být 20. A 25. Dveře jsem musel o jednu posunout, protože když byly vedle tlačítka, tak když jsem ho zmáčkl, tak se dveře otevřely, tak abych to měl dokonalé, tak jsem zatím nejedou, no. Zkusím stát tady, jestli nějací přijedou, jestli bude spawner aktivní v takovéto vzdálenosti. Vypadá to, že ne, že jsem fakt na hraně aktivity. Takže jdu blíž. Už je slyším. Tak jo, tak to vypadá fakt, že musím stát zde. To je dost blízko, ale naštěstí myslím, že nekousnu přes to sklo. Že to vychází. Teď samozřejmě ten v tom brnění podle mě vydrží díl, takže ten nebude na dva údery. Pojďte další. Už tam jsou 3-4 asi. Pátý jede. Dobrý, zavřu. Přidusím. Jo, docela pěkně. Jo. To se dá. A už jedou další. Tak jo. Takže tímto je past přestavěná. Zatím ještě v provizorní podobě. Tady se to musí všechno dokopat a různě dělat rozumný přístup. Tady už je to dost rozkopané. A příště ještě, nevím teda jestli v příštím díle, ale v budoucnu zkrátka budu chtít ještě udělat právě ten snímač množství, kolik jich tam je, a udělat ideálně automatické vypínání toho spawneru. Napadá mě, že možná nebudu muset dělat vypínání spawneru tak, že ho tam osvítím, což jsem původně měl v plánu, ale prostě tady někde udělám píst, který se vysune, tím pádem se tady nashromáždí těch 6 a spawner se zastaví, protože další už budou příliš blízko toho spawneru, aby spawner usoudil, že má volno kolem sebe a může vyrábět další. Takže to bude asi jednodušší, než tam složitě někde zavádět daleko redstony, aby osvětlovali spawner. Tak jo, tak se mějte.